hezký, jo, letí. Jo, si tohle, když postavíš, tak ti to zůstane. Tak, zlím 205 a navlečnu. No, ten má lano za sebou 30 metrů minimálně. A musí vyvlekat blaníka Elfina. Tak, 205 a Elcina blaní do vleku. A už výzda. A blaní ten pozadí. Slyšíš ho? Zastane rychlost, tak bude stoupat. Protože to se používá jenom v těch velkých letadel, ale může lítat jako ultralehký letadel. Je k tomu způsobit. Není to žádný fofr. Většinou, když se budete dívat brzo ráno nebo pozdě večer na odlohu, tak to tady někde bude. Často tady už je těch hejblátek a přístrojů mnohem víc. Protože ty kluci jsou schopni s tímhle letadlem lítat rychlejc a mají klouzavost třeba až 1,56, to znamená z 1 km výškového. Oni uletí 58 km, takže to je takový to, že jsou v Havlíčkově Brodě nebo někde u Prahy, říkají na Doklus, že jo, do Vlašimi, tak to už mají právě zkrátce, když se nevíte, tak se dopadíme. Jenom pozorujte, jak se podívejte na tady na ten budíček, jak je tam ten větr, a okolo jsou ty diody. Ne?